Ahoj, géniové. Chybí vám pláž, moře, nealkoholické drinky, vítr ve vašich vlasech a létání letadlem? No, mě docela taky. Dneska vám ale prozradím takový malý tip. Cestovat totiž můžete i v karanténě. Nejdřív si sepíšete nákupní seznam a potom moc poprosíte rodiče, aby vám ho zajeli nakoupit. Tady je pár nápadů, co na něj napsat. Kokos, pomeranč, banány, pomerančový džus, banánový džus, mražené jahody, smetana, brčka. Cestovat můžete všelijak. Třeba do ledničky a zase zpět do svého pokoje. No ale pokud to chcete opravdu vymazlit, tady máte váš cestovní plán. Vezměte si na své sluneční brýle, kraťasy, klobouk a žabky. Natáhněte se na gauč a pusťte si v televizi dokument o delfínech. Ale pozor, bez drinku to nepůjde. Jsme přeci na Havaji, no ne. Do mixéru dejte 4 jahody, samozřejmě mražené, ať to osvěží, když je venku takové vedro. Přidejte 0,5 skleničky ananasového džusu a 3 lžíce smetany. Já to doporučuji ještě trochu naředit, ať si jako suvenýr z cestování nepřivezeme třeba cukrovku. Dále můžete zkusit smíchat pomerančový a banánový džus. Přidejte trochu smetany a sklenici potom ozdobte plátkem pomeranče nebo paraplíčkem. A do třetice všeho dobrého. Mojito už je taková klasika. Do skleničky nalijte na půl sodu a na půl Sprite. Přidejte 0,5 limetky a třtinový cukr. Můžete tam dát i mátu, ale to byste nemohli cestovat na Havaj, ale spíš zpátky v čase. Nezapomeňte mi pak napsat, jestli jste recepty zkusili. Jestli jste vymysleli vlastní, tím lépe. Jelikož se chystám též cestovat, budu ráda za všechny tipy. Ale ještě nekončíme, vážení, pokračujeme dál. Chcete cestovat do Francie? Udělejte si takzvaný French toast. Potřebujete jen toast, vajíčka, skořici. Zabere vám to jen 10 minut. Lepší než čekat na letišti 2 hodiny, no ne? Chcete do Anglie? Můžete si dát 20 angličáků. Do Ruska? Zkuste Russian twists. Do Ameriky? Co takhle americké brambory k večeři? Švýcarsko? I v Tesku se dá koupit švýcarská čokoláda. Slovensko? Vidím to na halušky s brinzou k obědu. Japonsko? Udělejte si domácí sushi. A víte, co je nejlepší? Je úplně jedno, jestli máte prošlý cestovní pas. Tak zase příště. Ahoj!